Ahoj, já vás vítám u nového videa a tohleto video bude takový rychlý, prostě informační, že prostě já tady takhle sbírám tyhle ty postavičky, to jsou pečopáci, takhle, že se prostě jim hejbe ta hlava, oni jsou teďka hodně populární, takže teďka to skoro všichni sbírají a teda já jsem je teďka začala hodně jakože moc sbírat, takže kdo má třeba nějaké, jakože kdo má někdo nějakýho pečopáka, který ho už nechce, nebo prostě se mu moc nelíbí, a nebo něco takového, hlavně mi ne, takže mě napadlo, že byste mi nějaký ty pečopáky mohli poslat, jako normálně, když mi třeba pošlete nějaký dopis, tak normálně balíček mi pošlete s pečopákem, nebo s nějakýma pečopákama, anebo s nějakýma těma pečopáčíma no prostě ty věcičky, ty malý k těm pečopákům, a teda v popisku budete mít můj e-mail a když tak teda, jestli mi chcete nějakýho pečopáka poslat, tak budete mít teda ten můj e-mail v popisku a napište mi přes e-mail, nebo teda napište. Vyfoťte mi toho pečopáka, já vám buď to řeknu, jestli ho mám nebo nemám, a když ho budu mít, tak vám řeknu, ať mi ho prosím pošlete, a teda zadarmo, jestli by šlo to poslat zadarmo, protože mě se jako zrovna za pečopáka takovou malou postavičku nic platit nechce. Já se omlouvám, ale jestli by šlo, tak když tak zadarmo, kdybyste mi to mohli poslat. No tak jak teda říkám, pošlete mi teda na ten e-mail fotku a já vám teda odepíšu, jestli jo, a pak na ten e-mail, jak vám odepíšu, tak vám napíšu moji adresu a můžete mi to poslat, toho pečopáka, jo? No, takže to byla dnešní moje informace vše a teda já bych moc byla ráda, kdybyste mi aspoň nějakýho pečopáka, prosím vás, poslali. Byla bych moc ráda a teda já se teda s vámi loučím a teda ahoj.